Ahoj, moje jméno je Hugin23 a vítám vás u dalšího videa. Dneska si zahráme minihru Modern BedWars tady na Qplay. V životě jsem tu minihru nehrál, vůbec nevím, jak to funguje, nehrál jsem to tady. Vy jste si o to psali v komentářích, tak jsem si řekl, že to dneska takhle na videu tady zkusíme. Dáme si třeba tady Friends, BedWars, Modern. Vůbec lidi nevím, o co tady jde, takže nevím, jestli nějak pošéfím. Tak. Jsou tu týmy, takže pojeme červený tým, naše oblíbená barva. A kit selector, no. Builder má Soul Sand, Packet Ice, Obsidian, Cobweb a Leather. Vůbec nevím, co ten, vůbec tomu nerozumím, vůbec nevím, k čemu mi to je ani. Protože jsem to v životě nehrál, takže vůbec nevím. Shopu navíc, Catchbow, Teleport, TNT Bow. Ten je docela dobrý na nějaký trolling třeba, tady ten si myslím. Bizarre, Strange, Jambus, Poison, Slowness, Weakness. A Special Man. Smoke, jo. OK. Tak jo, hele, já bych si vzal asi toho Special Mana, nevím proč, ale nějak se mi asi líbí nejvíc, tak názvu. A mapu dáme třeba tu Penguins. Jo, už se nějaká zaktivovala. Hrajeme mapu. Nevím ani jakou. Nevím jakou. Jo, mapu Blocks, aha, ok. Mapu Blocks hrajem. Jinak jsme na Qplay, IP tohle serveru je v popisku. Mělo by to být něco podobného, co jsem zjišťoval. Jako na Hypixelu, nebo na nějakých tadyhle serverech. To je nějaký tým, shop. Tady si vylepšujete věci asi pro tým, jak jsem pochopil. A tadyhle máte normální shop, kde si kupujete normální věci. No nevím, v životě jsem to nehrál, vidíte sami, mám 0 killů, 0 deaths a 0 destrp. Teď ten týpek mě asi zná, nevím, dává mi věci. Taky jestli koukáš na video Kevin Bako, tak tě zdravím, čus čus, díky moc, kámo, díky. Nevím, jestli mě znáš, ale díky moc. Tak, 25 ironů, stojí leather armor. A tohle co? 10 ironů. Vůbec nevím, co jsem udělal. Iron Summoner 2. Něco upgrade, vůbec nevím co. No, ok. Tak, jde mi asi nějaký irony, kámo, díky moc. Vůbec nevím, kdo jsi, ale díky, díky. No nic, ale já koupím nějaký bloky asi. A šel bych to postavit na ten střed, tamhle jsou diamanty, jak vidím. Ok, tohle mapu musíme stavit tak trošku do vzduchu. Jinak v předešlém videu jste psali, že ty zvuky mám strašně na moc v tom videu. Tak jsem je dneska zeslabil, tak... Že by to dneska už mohlo být, doufám, že i v pohodě. Dneska jdou bez minimapky, přeinstaloval jsem si Labi mod V3, takže už to mám momentálně nově přeinstalovaný. Tak dneska pěkně bez minimapy. Jinak psali jste si tam dost i o minihru Egg Wars a UHC Run, ale říkal jsem si, že UHC Run jsme teďka točili, tak si dáme za chviličku pauzu od toho a zkusíme nějaký ty Bed Warsy nebo ty Egg Warsy. A pak si tam psali ten Modern Bed Wars a já jsem nevěděl, co to je vůbec. Zjistil jsem, že to je na Qplay ta minihra, tak jsem jich zkusil zahrát, tak jsem si chtěl zkusit taky zahrát poprvé na video a uvidíme, třeba to i vyhrajeme. Ale nic neslibu, protože fakt, ještě jsem to nikdy nehrál. Tak, tady se nám spawnou diamanty, jak chápu. A měl bychom tenčit postele, což je jako v základní Bed Wars. Kámo, díky moc, já mu skválně napíšu, jestli mě znáš, že mi dává věci, protože mi to nejde dohromady. Kámo, neodpíše. Nevím. Kámo, díky moc, jako za ty věci. Oh, to mají dobře udělaný, že víte, kdy se to spawne. To je nice. Tak. A jdeme do basky a vylepšíme si nějaký věci nebo koupíme. A my máme postel, jak vidím, a mohli jsme to nějak trošku rašnout. Uvidíme, no, jak nám to dopadne. Tak, já si tady, oh, týpek nám dal armor. Nice. 20 goldů, 15 dia. No, já to upgradenu, hele. Nice, pěkně. A koupíme si ještě tady nějaký jídlo nebo něco. To tady, jo, jídlo my nepotřebujeme. Bloky máme. Tohle stojí 2 diamanty. Emeraldy ani nevím, kde se ještě to seženou. Tak, koupíme si krumpáč a šel bych to vyrašovat. Zkusíme to rašnout. Tak. Emeraldy, to jsem někde četl, že by tady někde měl být nějaký ten, že na středu by se to mělo někde vyměnit, tamhle, jo.
ingot changer, tam za diamanty nebo za něco si to můžete vyměnit. To nevím, jestli to budu zkoušet dneska takhle na videu, ale mělo by to tak fungovat. A mělo by to tak jít. Takže tak. Tak, jdeme k ním do BSky. Jdeme, už to zničí tady zelený, ok. Já ho jdu povraždit, zavraždit. Okej. No, škoda. A my ještě posel máme, tak bychom ještě měli žít, doufám. A armor by nám, tak už jsme dohráli, týpek nás zničil. No nic, ale tak na začátek, aby jsme si tak řekli, jak co a funguje, tak si myslím, že dobrý. Tak jo, uvidíme se v další aréně. Tak jo, máme tu další arénu. Kicida má se ten special man, jinak hlasoval jsem pro mapu ten Penguins, nebo co to je. Tak, doufám, že vyhraje. Nevyhrála, vyhrála mapa Kaktus, což je dobrý, tu jsme taky ještě nehráli. Tak ji aspoň odzkoušíme a zahrajeme. A doufám, že teďka už se nám to povede a třeba vyhrajeme. No, uvidíme. Jinak díky moc za podporu u minulých videí. Vidím, že se vám i videa líbí, je tam dost lídnutí, dost lajků, což vám moc děkuju. Aspoň teďka budu víc natáčet, než furt streamovat, protože vím, že plno z vás ty streamy furt nestíhají, protože já streamu dost často. Teď si chci dát trošku od těch streamů pauzu, teď si taky něco točit. Já budu rád, když do komentářů napíšete třeba nějaký pěkný koment, jestli vám to video líbilo. A nebo nějaký další nápad na nějakou minihru. Ano, točím, tady mě každý zná, jak vidím. Takže nice. Můžeš pozdravit, kámo. Můžeš pozdravit do videa, uvidí se tam pak. Tak. 5 ironů, nějaký bloky, až ho bych postavit na střed. Tady ta mapa vypadá docela dobře, ta není až tak velká a tam to stavila do vzduchu. Tady bychom měli, možná mohli mít i tu šanci, když jak to zkus obestavět týpku. Tak. Aha, okej, my máme obestavenou postel, to je jediný problém, co tady naskytnám. Žijem. Já nevím, kde je postel tady. Nice, pěkně jsme zničili postel. Perfekt. Tam jsou věci. Tady vypadávají i z těch lidí věci, takže nice. Pěkně. Tak koupím ještě bloky, jinak vpravo můžete vidět, dom, jestli máme ještě postel a to. A to vy víte, takže tady nemusím sdělovat. Jinak IP má, serveru máte v popisku, kdo server třeba nezná. Tak rozhodně jsem doražta. Jenom budu ještě rád, že nebudete psát do komentářů. Vy tu točím kvůli youtuberovi, kvůli youtuberu tady netočím, protože youtubera mě na tomhle serveru stejně nedají. Už jsem to s Bohem řešil. Což je vedení serveru, takže. A ten mi to zamítl, ani se mu nedivím, protože server jsem urážil dříve. Takže tak, no. Takže nám byste pak nepsali takový keci ohledně toho, že tady točím jenom kvůli tomu, jak měl youtubera. Tak není tohle pravda vůbec. Tak jo, jdeme teda asi na ty ještě ostatní, že jo, už je to. Jo, tady je nějaký další střed, tady se spanou i emeraldy, jak vidím, což je nice. Tak pojď týpku stavěj, kam ten staví hodně rychle, se divím. Tak, pěkně emeraldy. Nádherně. Tady to je co? Enchanter, jo. Můžeme i enchantovat, ok. Tak proč si neenchantnout? Že se máme Fire Aspect. A nás zničili. Ne, vlastně. Teď vlastně nejsme ty. Teď vlastně nejsme červený, jsme byli předtím v červených. Jsem se úplně splet. Jinak, a už nás zničili. Ne, nezničili, já úplně mám teďka v hlavě furt tu naší barvu. Jinak kdybyste si dělali, proč to točím sám, tak buď to točím ráno, nebo večer, nebo odpoledne a lidi nemají čas. Jako aby tady jsem šel nějaký host, tak jen abyste se nedívali. Nemůžu furt točit ten čas, což jiní mají čas. Nebo oni, nebo já si nemůžu třeba udělat. Já teď toho taky mám dost. A chci pro vás třeba ještě streamovat a to. A to už se pak vůbec nestíhá. Takže já doufám, že to pochopíte, že točím sám.
chci si třeba do nějakého dalšího videa pozvat někoho, ale jak vidíte sami, tak to prostě nejde furt. Tak jen abyste to tak trošku pochopili. Tak jo, hele, já bych šel do basky. A ne, kámo. Šel bych do basky si upgradenout nějaký ty věci, protože to máme fakt hodně. A myslím si, že uděláme nějaký lepší brnění. Tak. My jsme žlutý, tak a tady už je ty diamanty. Oh, 28 diamantů. Perfekt. Posledně mám už obestavě jednou, takže nice. Goldy vemu. Irony, ale něco upgradenout. Tady ten team shop. 10 emeraldů, nice. A tohle je. Nevím, co tohle je. Tak dáme si ještě nějaký srdíčka navíc tady. A koupíme si třeba ten golden apple. Tak. A lucky bloky dáme. Musíme lucky bloky. Oh, regen, nice. A jdem to teďka zkusit rašnou, ještě bych si mohl koupit ty nůžky. Taky dobrá věc. Protože tady jsou ty vlny. Jo, tady nůžky nejsou, ok, aha. No jo, jsou. Nice, máme. Tak jo, jdeme zkusit zabít. A doufám, že se nám to podaří. Že jo, už vlastně už jenom zelený. Což si myslím, že není takový problém je zničit. Jo, ještě modrý. Tak jsem se splet trošku, špatně. Jsem se mrknul, takže se omlouvám. My to nemůžeme ničit, aha. Mě to nenapadlo. Tady je zelený. Já bych tam docela šel, jenže si bojím, že mi nějak schodí tamhle ty. No, riskneme to. Ok, tamhle ten rašuje. Tak já zkusím toho zeleného, jestli nám teda vyjdou bloky. Kam ona se avkuje, nevím. Tak pojď, kámo. Vím, že nejsem s tebou v týmu, bráško. Ok, tak. Tak, a ještě poslední teda jsou modrý. Který bychom teda mohli dát, tady to. Aha, a pojď. Teď máme velkou šanci. Na to, aby jsme to pěkně zabili a dali. Pojď, to vyhrajem. Nice, ten D-typek. Se asi nespawne, poslední žije. Ten je tamhle, u červených. Nádherně, doufám, že to vyhráme. Teď si fakt věřím. Dáme si ještě jedno srdíčko plus, tak. A jdeme. Ahoj, moje jméno je Hugin23 a vítám vás u dalšího videa. Dneska si zahráme minihru Modern BedWars tady na Qplay. V životě jsem tu minihru nehrál, vůbec nevím, jak to funguje, nehrál jsem to tady. Vy jste si o to psali v komentářích, tak jsem si řekl, že to dneska takhle na videu tady zkusíme. Dáme si třeba tady Friends, BedWars, Modern. Vůbec lidi nevím, o co tady jde, takže nevím, jestli nějak pošéfím. Tak. Jsou tu týmy, takže pojeme červený tým, naše oblíbená barva. A kit selector, no. Builder má soul sand, packet ice, obsidian, cobweb a leather. Vůbec nevím, vůbec tomu nerozumím, k čemu mi to je ani. Protože jsem to v životě nehrál, takže vůbec nevím. Shopu navíc, catchbow, teleport, TNT bow. Ten je docela dobrý na nějaký trolling třeba, tady ten si myslím. Bizarre, strange, jambus, poison, slowness, weakness. A special man. Smoky, jo. Ok. Tak jo, hele, já bych si vzal asi toho special mana, nevím proč,